Ahoj, zdravíme vás na stránce Výliv, kterou jsme založili za účelem vás inspirovat a motivovat. Chystáme něco velkého, zlomového v našem životě. Úplně jsme se rozhodli otočit náš život. Chystáme se na cestu kolem světa. Ano. Konečná destinace je Nový Zéland, kde si chystáme teda strávit 1 rok, procestovat, pracovat a nazbírat nové zkušenosti. No a při té cestě jsme se rozhodli, že nepoletíme rovnou, protože ta cesta je docela dlouhá a při cestě takových míst, který by byla škoda nevidět. Přesně tak. A vy se tam v podstatě můžete zastavit za úplně stejnou cenu letenky. Tady normálně jezdí lanovka, ale zrovna tenhle týden, kdy my jsme se sem konečně dostali tak nejede. Tak a třeba další, co bychom klidně chtěli prostřednictvím našich... Každopádně sledujte nás, co nás teď čeká. Můžete vidět, jak se podíváme při cestě na Zéland do Dubaje, podíváme se do Indie, do Malajsie, konkrétně Kuala Lumpur. Pak si dáme takový voraz týdenní na Bali, protože budeme asi hrozně unavený z té cesty. To je pravda. Chceme se vyčachtat v moři. Pak si dáme pár dní 3 dny. No a z Austrálie rovnou na Nový Zéland. 4 dny v Austrálii, takže těšíme se na to. Tady začíná sněhová válka. Musíme si užít ještě trochu toho sněhu, protože za týden už budeme v podstatě v tropech. A po tomhle dnešním výšlapu se nemůžu dočkat, až se vyvalíme na Bali na pláži. S hlavou pod vodu a sledovat želvičky a mořský tvory, medúzy a hady jedovatý a tak. Jedovatý želvičky. Teďka teda, přátelé, absolutně nevím, kam jdem, ale vypadá to zajímavě. Tak se nám poslední dobou honí v hlavě různé myšlenky, které bychom s váma chtěli sdílet a myslíme si, že by vás mohli třeba inspirovat nebo motivovat. Nežili si jenom ten svůj všední život, ale opravdu v životě něco udělali. Třeba se někam podívali na místa, kam byste chtěli. Prdele, ono je zavřeno. Jo, aspoň jsou to zvířátka. Na tom tam jezdí hobiti na Novém Zélandu, na těchto koních. Se někou sadou. To je koza... Koza kozita. To je zvláštní odrůda. Živí se ledem. But first, let me take a selfie. To je nádherný. Říkali jsme si, že když už jdeme objevovat svět, tak bychom se měli napřed porozhlídnout po okolí. Zjistili jsme, že... takže si plníme svý sny a ta stránka je přesně o tom, abyste si plnili svý sny. Není to jenom o nás, o našem cestování, ale chceme vás k tomu motivovat, inspirovat a vytvořit komunitu lidí, která se vzájemně podpoří v tom, žít si vlastně ten svůj život podle svých snů a podle svých představ. Opustit takovou tu všední rutinu a začít žít naplno. Přesně tak, udělejte něco bláznivého. Já třeba doteďka nemůžu uvěřit, že prostě za týden letíme. Je to pro můj mozek taková věc, že ta není schopný pobrat a hrozně se na to těším, je to dobrodružství, je to adrenalin. Takže... Budeme tam dělat z kopičinky. Takže hlavní, sledujte nás na YouTube, na Instagramu a tady na Facebooku. Určitě to bude spousta zajímavých zážitků. Bude to stát za to s váma sdílet. Teď si teprve tvoříme ty zážitky a chceme vás inspirovat, abyste je tvořili taky. O tom je tahleta skupina, tahleta stránka. Chceme vytvořit komunitu lidí, která to cítí stejně, která chce žít naplno tak jako my. Takže určitě sledujte nás a buďte s náma.
zkrajte tu zimu. Tak jo, už je nám tu zima. Buďte s náma. Nezapomeňte sledovat naše příspěvky a sdílet a srdíčkovat a palečky nahoru. Protože my žijeme, we live.